Můj dnešní úkol je jednoduchý. Těžký jako svině. Dostat se za knihovnu. A dneska to bude speedrunovat. Takže jdeme na to. Bereme klíče do če a mažeme do če. OK. Sorry, to je benzínka a běžíme. No, to je běh, ty vole. Toto je běh světa, ty vole. Emil zátopek jak svině. A my už jsme do, aha. To si vezmu, dík. Pětka. Jako ve škole. To je docela tma. Šestka. A musíme hledat páčku. Find the lever, OK. Víte páčku? Kde je páčka? Neříkej mi, že ona je vážně tam a to je strašně potom zdlouhavý. Když je tam. No. Stojí přes nějakou ventilaci, kámo. Ve sklepě jde asi víno nebo pivo, ale nevím, co to je. Zatím je klid. To má sedmičku, že? A, stejně. A proč to nejde? Já chci dveře bez čísla. Protože když tam budu dveře bez čísla, tak tam budu coiny, nebo náplast, nebo no, náplast asi ne. Teďka, když mám full životy. Nebo třeba coiny, nebo goldy, nebo vitamíny, nebo zapík, baterka, nějaké prostě jiné vymoženosti, které budeme potřebovat. OK, tady se musíme pogrčit. No, pogrčit, jak papír jsem to řekl, pogrčit. Pokrčit. A 13 dveře, to je špatný. Jde? Jo, jde. Nazdar. Jak se usmíval? Nazdar. Budeme se dívat jenom sem. Tam, sem, máme zapík, super. Tak. Není to nikde? Není. Další tma, co? Psst. To jsem udělal já. Kde jsou doors? Tady jsou... Ne, tady nejsou dveře. Asi rožnu. Tady. Nejsi tu? Nejsi. No tak tam nepůjdu. Půjdu sem. Holy. Jo, tady. Oh, Goldy, ty si vezmu. Dík. Tady ještě utíkat nebudem, já si to zvedu trošku žít. Tak, dobré. Tak jo, otevřem šuplík. Bliky blik. A, tak to nejdu. Jde nebo ne? Je normální, vole. No! Konečně! To je nenormální, fakt. Takže já si tam čekám, až přijde. On prostě seru na to, vole. To nedopadne dobře, že jo? A oči, to je pohoda. Dobrý, dejte to na ty zdi. No tak, a teď jdem běhat, že jo? Jasný. Kam já už to vím, vole.
Tak pojď ty parchate. Jo, dobrý. Let's go, guys. Jdeme na to, díka. Jo, jdeme už. Jak jsem tam stál, prostě. Ani jsem se neohlížel. Bum. OK, tady jsou doors. OK, tady chill. Tady. No, a tady už je to pohoda. Tady jsou paprčky. Bych jim dal placáka, ale nechce mi. Jde. Jo, jde. Tak. Teď budeme prohledávat čuplíky. Už nemáme coiny. Ono, ve 49. místnosti bude hodně coinů. V té recepci. Protože tam vždycky bývá hodně coinů. A i občas tam bývá... Někdy tam bývá... Málo kdy. Ale bývá tam... O, konečně! Konečně ty dveře. Vidíte? Děkuju. A má už jsem v pohodě. Už dobrý, už nemusíme prohledávat. Už jenom můžeme tam na konci. Má. Jo, ok, dík. Ježíš. 43, ok. 44, cože? Jdeme sem. Děkuji. Další šperhák. Tak ten zrovna využiju. Na tyhle dveře. Drž. Díky blik. Trochu opožděný zvuk, ale ok. Šperhák, jak ho držím, kámo. Ježiš, tma. Tak. Co chceš, vole, vypadni. Bože, máš čistý... Co se to právě teď stalo, viděli jste to? Pás, bože, má čistý zuby, jsem chtěl. What the fuck? Co to sakra? Zabil vás neznámé. Děláš srandu, ne? Kámo, teďka mi prosím vysvětlete, co se to stalo. Cože? Kámo, reálně mě to vykoplo z mapy? Co děláš, prdel, ne? To si děláš srandu, tak to jsem nečekal. Kámo, reálně mi to vykoplo z celý mapy. Kámo, ale sami jste to viděli. Co to bylo? Bože. Tady, kámo, to je to bacha, vole. Tady nejsou dobrý věci. Očekávám, že budu v tento kole očička. Nevím, ale mám takový pocit, prostě, že tady budu očička. Je prostě bude. Neko ne ty černé očička, ale ty modré očička, chápete? Já jsem to říkal! To si děláte srandu. Mně to bylo jasný. Oni tam pak jsou, kámo, to si děláš srandu. Wow. Kámo, já jsem předpovídal. Budeme hledat náplat. Uhni. No, uhni, pusť se. 9. 10. Ale jdem si tady pro věci. Kámo, vážně? Skříň? Jsi normální, já čekal něco prostě good, nějaký věci. Tady nedělej pst, kámo, jsem úplně na plast, čus. Jsem ho úplně slyšel, jak říkal pst. Ježiš, obrazy.
Kámo, klid, tak hurá. Zatím je klid, ale. No dám celý. Klíč, ok. Zapít pak. Za těma to dveřma určitě bude blikat. Jasný. Já vidím, čus! No a teď je to v prdeli, vole. Kámo, to je štěstí jako hovado. Kámo, jsi blbý. Nenormální člověk, fakt. Jsem nasraný teďka. Ještě třetí tady budu, vole. Krete, fakt. Dík. Dík. Kámo, já jsem z toho bugu teďka úplně jakože, pane bože, uvni. Já úplně jako, já jsem úplně vystresovaný z toho bugu. Jakože, co se to sakra stalo? 17. Což plajzok. Tak. Počkej, já tam... Jo, aha, tady je, dobré, tady jsou dveře. Já si myslím, že tam je slepá. 21. Leky! Dík! Hej, až... až bude rush, teďka, tak si nasadím ty léky. Jo. Prostě po speedrunu, jo. Tak, super. Nazdar. A rán. Bum. Uhni. Per. A utíkej. OK, trochu jsme se zrychlili. Slyším oči. Jo, čus! Kámo! Jak se tam točil? Ty by ještě neměl být kam, když to blikalo, že? No už bude? Ne, on ještě fakt není, kámo. Jo, dejte to hned za to, proč ne, že? Stejně nejsou žádné oči, kámo. A už tady jsou oči. Kámo, ale počkej, já se teďka bojím, že se zase probuknu někde. Já se zase bojím, že se zase někde probuknu, vole. To je problém. Kámo! Mě to nešlo skrčit. Ok, uprostřed. Padni skříňo. 39. To si pamatuju, kámo. Yes. Dík. 40. No.
Nic moc, kámo. Přemyslím 250 coinů. Chceš? Čau. Chceš 250 coinů na to. 44. Ok. Aha, tady není na výběr. Jo, dveře bez kliky. Tak backrooms. Apartment. Kámo, tady vole. Já se budu držet uprostřed radši. Nice. Dobrý. Tak, jdem si pro coiny. Aspoň gold. Co? A náplast. A už jsem se lekl. Divím se, že tady byl jenom jeden gold. A máme 250, přesně super. Víte knihu? Tady je kniha. No, tady je kniha. To asi řeknu lidi. A další kniha. Další kniha. Tak brzo! No tak to se mi nepovede, to už vím. Jak jsem to měl dát? Jak jsem to měl dát? Musíte ovládat svůj dech? Já vím, co mám dělat, vole, co mám dělat? Takhle, kámo, já jsem to tady nasranej, vole, zase to posralo, vole. Víte, co udělám? Prosím, neříkejte nic u příštího videa. Svině, u příštího, to jsem říkal té figuře. U příštího videa už budu za 50. dveřma. Za knihovnu. Tady to nějak dám. A tam to začnu natáčet. Takže abyste si neříkali, on to ofailil. Ne, neofailil, udělám to. Všechny mám ani robuxy, vole, děláš si prdel. Nic, mějte se pěkně, já už to nedávám. Aspoň jsme dneska měli book, mějte se pěkně, čus.